číslo 221 z roku 1999 sbírky vojáci z povolání, jmenuje to hodnosti plukovníka. Podplukovníka Jindřicha Polka. Sloužím vlasti. Podplukovníka Miloslava Sinka. Podplukovníka Tibora Budíka. Podplukovníka Borisa Leštinského. Podplukovníka Martina Špičáka. Podplukovníka Jaromíra Vitáře. Určitě je to pro mě čest, že ty lidi můžu povýšit a že je můžu povýšit tady v těchto těch historických prostorech. Každopádně je to věc, která se stává jednou za život, takže si myslím, že je to jeden z důležitých vojenských aktů slavnostních. Tak byli to průřezově vojáci z celé armády, z generálního štábu, z agentury zdravotnictví, ze sil podpory. To je vždycky skupina lidí, která se rekrutuje průřezově v celé armádě. V zásadě se ten život nezmění, že jo? Změní se to, že ta funkce toho plukovníka je v řadě věcí více exponovaná. Viděl jste tady stát třeba plukovníka Synka, plukovníka Holka, kteří pracují na sekci rozvoje druhů sil a na sekci plánování, kde vlastně se podílejí na zpracování strategických dokumentů a plánování armády, na plánování armády v tom střednědobém výhledu a dalších věcech, takže je to náročná, časově náročná práce, je to spousta věcí, které musí zvládat a bez toho, aniž by za sebou měli dlouhodobou praxi, by tu funkci nikdy nezvládli.